mysli už jenom na nás, nemysli na živý. Že nás hezký natel, nikdo jí neviděl. Přijít do podkroví, kde píseň zpívá svůj. Mně se líbí napětí. A protože jsem od dětství četl pohádky, které byly hrůzné. Pak, když jsem dorůstal, tak jsem šel po Edgaru Allanu Poeovi. Zkrátka měl jsem k tomu vztah a měl jsem to rád. A chtěl jsem u ostatních vzbudit napětí. Ale prosím tě, neboj se. Pojď. Já jsem přišel na to místo, byl krásný slunej den letní a tam byla tma, já nevím, jak je to možný. To místo má nad sebou takový jako deštník, nějaký přízračný atmosféry. Takový pocit jsem měl pak z té lokace. Já se tady bojím! Začínáš s pohledem sem. Já se tady bojím! Určitě cítím přítomnost bytostí, které už nejsou, Marku? Nejsou tak často vidět, ale určitě jejich přítomnost je stálá a je věčná. Ano, ano, cítím přítomnost lidí, který už nejsou a myslím si, že o tom částečně ten příběh taky je. Kluci, super, ale technika se tady nějak jako zbláznila úplně. Normálně to funguje na stovky metrů, ty, a tady prostě herec zajde za roh. No nevíme, no, jak jako zkoušíme baterky, to žere čtyřikrát tolik. Prostě něco tady asi je. Noc, že jo, samozřejmě notebook a teď jsem si položil na stůl svíčku, aby ta atmosféra byla opravdu dokonalá, mystická a magická. A mi napadla nějaká odbočující myšlenka, takhle jsem se jako ten notebook na tom stole posunul a dělal jsem si nějakou poznámku a najednou jsem se podíval na ten displej a ten displej začal celý černat a mizel ve tmě. Já jsem si říkal, tak to už je opravdu moc. Ne, já tomu nevěřím. Já jsem hluboce věřící, praktikující ateista, takže já ničemu takovému nevěřím. Žádný duchové ani nic nejde. Ne, ne, ale rád o tom točím. Zkusíme si jenom, jako když budeme zpívat jako tu písničku, co jsme si pouštěli, jo. Ty ji neznáš, ale to jedno, tak budeme dělat jenom. La, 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 držíme se a jdeme. La, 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 jdeme. La, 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 la. Co se týče těch historických momentů z toho období druhé světové války, tak to jsou věci, které tam dodal Juraj Hertz, který v podstatě se pak stal spoluautorem toho scénáře. Ten můj původní příběh byl asi o něco komornější a byl takový jako osobnější toho člověka. Mám tam jednoho kluka, dauňáckého, který je v současnosti. Protože tohle se odehrává v 40. letech. A na něm ukazuju, jak je prima kluk. Pozdravuj mámu a už můžeš jít domů, jo? Už musím jít domů. Lojzíku, tu ruku mi tu necháš? V podstatě určitým způsobem naprosto, naprosto lepší než normální kluk. A všechny ty, co byli zavražděni, mohli takový být. Jo? Že on mě nebude vidět. On tě nebude vidět, ale my tě uvidíme. V kině diváci tě uvidí, víš? Protože kamera filmuje teď tebe, ne jeho. Jenom jeho ruku a tebe. Víš? Takže ty se na něj ještě jdíš to lampou kousek takhle. Jako anděl. Tak, stoj. Jo?
Dobře. Tu ručičku, víš? A stahuješ se zpátky. A jdeš dozadu zpátky. A usmíváš se pořád. Já vlastně někomu říkal mohu, já už jsem s ním mluvil před domem. Jak jsem se zastavil, tak on vyšel, já jsem prosil prostě o to, aby proti mě řekněme neuplatňoval nějaké negativní ochranné energie, které asi má, tak jsem prosil o vstup. Šmik bych to trošku ze zhora, bych to... Šmikneme to, odkryvám to. Ale a vidíš, tak tamhle, on to může uříznout trošku. Tady mu děláme to kontra, to žlutý. Prosím tě, nech nám aspoň lampičku. Ani nápad. Když vám nechám světlo, tak tady budete řádit do půlnoci. Tyhle ty bytosti astrální někdy mohou být vidět. Za určitých okolností se mohou zviditelnit, a pokud se stalo, že tady byl člověk, který mohl být nemocný třeba, a stalo se mu, že zrovna uviděl toho astrálního zemřelého, tak na to mohl zemřít sám. Těžko říct, kdy se to stalo, ale myslím, že jednou. Stalo se tady podle mě jedenkrát, že smrt člověka mohla být v souvislosti s tím, co viděl, nebo s tím, co k němu přišlo najednou nečekaně. Vypadalo to hezky, bylo to černé, bylo to ošklivé. Je tam někdo? Lucie, to jsi ty? Pojď nahoru. Ten sníh v podstatě je pro nás absolutní katastrofa, protože my to všechno máme bez sněhu. A to je jedna věc. Druhá věc, já sníh nemám rád. Já mám ve sněhu deprese. No a tady se to potvrdilo, proč mám deprese. Protože ten blbej sníh přijde, když my nepotřebujeme sníh. To léto bude přímo jakoby tanec ve dvou. No musí se vědět, že jsou tím rád, takže to je... To jste trefila. Pak je tady karta mateřství, čili takový pohodový záležitosti. Po těch 17 měsících nastanou nějaké starosti v rodině, ale jsou to jenom obavy a starosti, taková noční můra, něco se svou ženskostí. A vydejte mi další kartu, ať se podíváme, jak to dopadne. Trošku takový nerozumění, neporozumění si, příliš vázaný, tak to bych spíš doporučovala ještě jednu kartu. To je tedy jako ďábel, jo? To znamená, no, to ďábel to je čert, že jo? Jo? Co v pohádkách ten čert tak nabízí. Může to být sexualita, může to být vášeň, může to být nějaký... Já to nemůžu ani říct. A stop!
Tak já jsem měla obavu už jenom ve chvíli, když mi řekl Juraj, že teda se tam budou nějaký nahatý, hambatý scény. Tak první, co mě napadlo, já jsem přeci hrozně tlustá, já to nemůžu hrát. Tak mi Juraj řekl, no a ne, aby si hubla, jako jo, protože ti spadnou prsa. Takže jsem tak jako teda nehubla, tak to bylo dneska asi ráno takový, jako pro mě tam všecko vidět. A pak samozřejmě nepříjemný to, že tam nejsme jenom tři lidi, že jo, ale je tam i víc lidí. Tak jako před nima se furt jako svlíkat a tohle, a aby něco nebylo vidět, aby to nebylo moc. Tak toho jsem se trošku ráno bála, ale tak jsem si říkala, ať už je to za mnou. A teď potom uděláme další závěr, jo? Jo. Takže vlastně by si měl být, aby jsme mohli skočit na ten závěr. Kamera. Ty prsty nejsou tak dobrý, jako celá ruka, když se třese. A ten film mu tady vadí, jo? Tady se točí ten film, tak mu to vadí nebo nevadí, jak on to bere? No, nedá se říct, že by to vadilo. Já si myslím, že natáčení filmu nevadí, že je to pro ně příležitost. Jak upozornit znova na to, co se kdysi stalo a jak, že by se s tím mohl něco udělat. Přišli lidi, nikdo tu nebyl dlouho, že? Přišli lidi, přišli filmaři, pohybují se tady, pro něho je to prostě příležitost, jak se znova zviditelnit a jak říct, no podívejte, mělo by se s tím něco udělat. Dobře. Jo, ale neber to tak, jako... Vždycky říkal, že se inspiruje různým malířem, určitým filmem, a já jsem se právě nedávno Juraje ptal, který malířem se inspiroval ke mně, a to byla asi nejvýstižnější odpověď, když říkal, že ho vlastně inspiroval svý dětství, který má v sobě, což asi bude ten nejsilnější malíř, který ho můžeme poznat. Já myslím, že mám podobné dětství jako Juraj Hertz, tak svým způsobem teda v těch určitých obrazech. Co nikdy nikomu neřeknu. Co se stalo, Terezo? Je docela zajímavý, že když jsme pak představili z produkce na fotkách Ivana Frajnka, který hraje hlavní roli, tak jsem zase měl ten pocit, jako ano, to je ten typ člověka, o kterém jsem to psal, jako ten má ve očích jako to, co jsem si myslel, že by měl mít. Nikdo to nějak nereflektoval, že on celou dobu tam točil si svůj nějaký film po nocích, když nespal. On tam měl nějakou malou kamerku a točil tam nějaký praskliny ve zdi a viděl v tom nějaký obliče a takovýhle. Jo. Nikdy jsem nešel do Fairboltu sám, měl jsem strach, ale tenkrát jsem tam šel. Sebral jsem amulet a možná, že na amulet se dostaneme blíž a dal ho Daota. Věděl jsem, že jí to Věř amulet. Jsem mluvil s tím hlavním hercem, jo. A on říkal, že je takový jako unavený, vyčerpaný. Že neví, jestli to jako dotočí, jo. Ty pouta představujou věž, že jo. Čili on je vázaný v té věži, v tom filmu. A je tady, že jako vypadne z toho. Náhle, úderem blesku. Může to být, že to krátkodobě přeruší. Jo. Ale karta je tu pak vyrovnanosti, čili mělo by se to vyrovnaně nějak dotočit. Ale pokus o to narušit ten film bude. Jaký jsou tvoje momentální pocity z toho filmu? Jak se cítí? No, výborně, tak no, od začátku do konce, takže 14 dní, ještě mám před sebou několik týdnů, takže jako jedem dopředu a jako těch 14 dní byl docela hustý a on je fajn. Pokud řekne žena, že odmítá prostě rozhovor, tak je třeba poděkovat a odejít. A myslím, že to nebude tenhle případ. Ale je tu nějaká podmínka, že by k tomu mělo dojít nahoře v té věžičce. A jo, ono je tady vidět, takže tady by člověk i viděl docela to místo, kde eventuálně mělo být něco spraveno. No, je to prostě ten důvod, proč jsme tady v té věžičce, protože odtud
to jediné místo, odkud on může říct, tam to bylo. Ve zdejším kraji je mnoho záhad. Ten tvůj dům je jednou z nich. A napadlo tě vůbec někdy, že za celých 30 let nebyl nikdy vykraden? A toho přitom nikdo nehlídal. Jakoby se hlídal sám, jakoby tam nechtěl nikoho pustit. Já jsem si úplně jistý, jestli se tohle to smí tečet. Aha, možná, když tak to tam nedáme. Myslíme to, ale ještě nepůjde, tak... No, nepůjde, ono by se to nemělo. Ale nevím, jestli je to až taková závada. Ale tak říkal se, že snad jo, že by to nebyla taková. Stejně, tam je vidět, tam jsou jenom pohyb rukou. Ale není odpověď. Z toho domu nahoře už není žádná odpověď. Tam to znamená, že už to měl být, že kdyby měl být pryč. Že odešla v momentu prostě, kdy tady to zmizela, tak přestal být důvod pro to. Není třeba ho nějak odesílat, měl na to sílu svoji. Takže prostě nedám. Jste skvělý, šli jste úžasně. Bude to krásné. Půjdeme s vámi, aby jsme viděli odevzdávání papíru a pak tam teprve vyjdou děti. Happy proto, že já tím je takový, toto, aby byl připravený tady, aby jsme viděli trochu tvár. Povědz to. It's a good, sick, it's sick. You been always busy and me always ready for a thanks. Good night, sweetie. You'll always be my boy. Takže jenom vlastně, že slavíme.